No tak. Zabarište, no to mě poser. Šest superka, to je tak hezky. Já fakt nevím, co mám říct. Fakt díky. Čau, ahoj, moje jméno je Yogi a já tě vítám u videa za 100 000 odběratelů. Tohle video jsem strašně dlouho připravoval, nebo strašně dlouho jsem přemýšlel, jak tohle video udělat. Ale nakonec jsem se rozhodl, že to udělám úplně tu nejjednodušší cestou, žádný přehnaný edit, nic takového. Prostě jsem si řekl, OK, zvednu zadek, půjdu někam do přírody. Asi jste poznali, že jsem v přírodě. Jako furt mě tady něco žere, je to fakt příšerný, jo? Vůbec nevím vlastně, proč jsem si myslel, že to bude v pohodě, protože to v pohodě není v přírodě. Tohle video nechci žádným způsobem natahovat, zdržovat, prostě bych vám chtěl hrozně moc poděkovat za překonanou hranici 100 000 odběratelů. Nebudu tady říkat takový ty keci typu, tyjo, já jsem fakt nečekal, že něčeho takového fakt jako dosáhnu. Samozřejmě, poslední dobou už jsem prostě čekal, že to přijde, protože jsem sledoval ty statistiky, věděl jsem, jak to naskakuje. I přesto, že jsem nečekal, že to na těch 100 000 dotáhnu s Clash Royale contentem, protože Clash Royale je mrtvá hra, ta hra umírá víc a víc a umírala už před nějakou dobou. I přesto, jak je ta hra teda mrtvá, a tak jsme to na těch 100 000 tak jako tak dotáhli, takže bych vám chtěl opravdu strašně moc poděkovat, hrozně moc si toho vážím. Za 100 000 odběratelů jsem chtěl udělat merch, který tričko třeba úplně nemám na sobě teďka. Jo. Ale mám na sobě tadyhle ten náramek, který bude brzo v prodeji, stejně jako trička, který teda bohužel ještě nepřišel, takže jsem ho nemohl mít dneska na sobě. Ale i tak je to prostě něco naprosto skvělého. Já jsem to už věděl delší dobu samozřejmě, že ten merch bude, ale nechtěl jsem vám to ale říkat. Říkal jsem si, že to nechám na těch 100 000, což jsem si asi nechal, jak můžete vidět, takže tohle je teda ono. Brzo to bude v prodeji, strašně moc se těším, až se to celý rozjede. Jsem strašně rád, že něco takového mám z toho obrovskou radost. Hlavní myšlenku tohohle z toho videa jsem splnil, jsem odříkal. Takže díky, těším se na vás zase příště. Doufám, že vás moje tvorba bude bavit i nadále. Doufám, že jsem si zasloužil to, co teďka mám. A rozhodně nezapomeňte podporovat i nadále, protože bez vás by to nešlo. Ne, to jsou ty keci. To jsou přesně ty keci, které jsem říkat nechtěl, kámo. Přesně tohle jsem říkat nechtěl. Takovýhle keci. Jako, jo, jsou pravdivý, ale nechtěl jsem to tady takhle okecávat a dramatizovat. Takže to je všechno. Já už musím mizet, jinak tady ze mě nic nezbyde za chvíli. Mějte se krásně a zase ahoj někdy.